Dobrý den, dámy a pánové. Já vám moc děkuji, že jste klikli na odkaz nebo načetli QR kód nebo jste udělali jakékoliv kroky, které vás dovedly k tomuto videu. Moje jméno je Miroslav Kohut a v následujících několika minutách vám předvedu stručně nějaké věci ohledně umělé inteligence a její využití ve výuce jazyků. Jedná se o zhuštěnou verzi mojí přednášky, kterou jsem nedávno dával na vysoké škole a taky u nás na škole, takže budu se snažit o maximální stručnost a hlavně, aby to pro vás bylo užitečné. Takže já se takhle zmenším a dám se tady do rohu a podíváme se, co pro vás dneska mám. Takže, než začneme s konkrétními příklady, tak jedna z velkých změn, která se udála za poslední rok, je, že ChatGPT teď má desktopového klienta, což je velmi užitečné, takže už nemusíme mít neustále otevřené okno prohlížeče, ale máme vlastní aplikaci, tady je ChatGPT, a máme takhle krásné okno, které můžeme mít neustále připravené a může to být náš asistent, který je neustále po ruce. Tady vidíte, že vlastně v tom okně máme historii všech chatů, které jsem nedávno používal, takže tady vidíte, že jsme řešili nějaké soft skills for presentations, tady jsme řešili aféru Watergate, tady jsme řešili nějakou aktivitu ohledně hry Pygmalion, podmiňovací způsob nebo podmínkové věty, tak tady mám nějaké jednoduché věty na úrovni A1 a tady jsme debatovali o tom, jestli když nám zemře pejsek, tak jestli se ho můžeme naklonovat. Takže vlastně každá třída nebo každá aktivita může mít takhle samostatný chat a vidíte, že tady jsou neustále k dispozici. Takže to je super novinka, která je velmi užitečná. Další novinkou, kterou ChatGPT umožňuje, nebo je možná snazší teď používat, tak je personalizace. To znamená, že my můžeme určitý krátký text vložit v nastavení přímo do ChatGPT a ten program to bude používat jako výchozí bod. Takže pro naše použití můžeme tam třeba napsat, že jsme učitel angličtiny na střední škole a pracujeme se studenty ve věku 16 až 19 let. A cokoliv já tam zadám od té chvíle, tak bude uspůsobeno pro toto publikum. Takže nebude to například pro vysokoškolské publikum, kde ty texty by byly odbornější. Takže tady jsou nějaké příklady a můžeme tam zapsat cokoliv chceme a limit, jak vidíte, tady je 500 znaků. Takže nějaký krátký odstavec informací, který bude jakoby takový výchozí bod pro ChatGPT. Tak, pojďme dál. Ty pokyny, které tam zadáváme, teda určitě víte, že se jmenují prompts. A tady bych chtěl jenom zdůraznit, že ChatGPT je vlastně práce s databází, to znamená, musíme v tom zadávání být co nejvíc konkrétní, ale také co nejvíce zhuštění, to znamená používat ty věci přesně, konkrétně, ale ne příliš do šířky, protože tím vlastně to zadání natolik zobecníme, že možná nedostaneme ten konkrétní výsledek, o který stojíme. Je také dobré podat nějaký kontext, to znamená, proč to chceme, pro jaké publikum to chceme, na co se máme zaměřit a podobně. Je super, že nepotřebujeme psát do ChatGPT celé věty nebo dokonce gramaticky správné věty. Můžeme používat krátké fráze, klíčová slova a překlepy jsou úplně v pohodě. Takže je možné tady ty věci používat doslova naživo v hodině během několika vteřin. Nemusí to být nic učesaného. A můžeme taky konkretizovat formu výstupu. Tak pojďme se podívat, co to znamená. Takže já tady mám takový krásný prompt. Please create an exercise focused on the third conditional consisting of 5 sentences. Target group is secondary school students age 16. The exercise should be in the form of a fill in the gaps activity with the verbs provided bla, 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 bla. Takže vidíte, že je to velmi košaté, je to konkrétní, všechny věci tam jsou, ale takovýhle prompt by nám zabralo několik minut napsat. Takže výhodou je, že to samé můžeme udělat takto. Exercise on third conditional, 5 sentences, vidíte, že tady mám záměrně nějaké překlepy, secondary school, 16-year-olds, fill gaps, exercise, prostě stručně to tam naházím, tak jak mě jdou myšlenky v hlavě a ChatGPT to v naprosté většině případů pochopí, co po něm chci. Takže pojďme se na to podívat, já si tohle skopíruju, otevřu si tady okno, dám se doleva a uvidíme, jak to bude fungovat. Takže vidíte, že na takovýhle neučesaný
ošklivý text, ChatGPT dokáže úplně v pohodě zareagovat a máme tady krásný výstup a máme tady i klíč. Takže 5 vět, nevím, jestli jsem specifikoval, ano, 5 sentences, můžu vytvořit 20 vět, nezáleží na počtu a mám tady ten výstup v závorkách a hnedka mám jednoduchý test nebo cvičení pro děcka do hodiny. Takže vidíte, že to opravdu zabralo pár vteřin a není problém, pokud se prostě zasekneme na něčem třeba v učebnici a je potřeba udělat nadstavbu, tak jenom to otevřu, hodím to na projektor a během 10 vteřin můžeme cvičit dál, pokud cvičení v učebnici nedostačuje. Tak, jedeme dál. Tak, další super užitečná funkce je, že můžeme přes umělou inteligenci můžeme používat ke tvorbě celých lesson plánů. Takže tady vidíte příklad, give me lesson plan 45 minutes, 16-year-old topic, GB shows Pygmalion. Tohle je obecné zadání, nemám vůbec žádný nápad na to, jak učit Pygmalion GB show, takže jenom chci lesson plán, zadal jsem časový rámec a zadal jsem publikum, to znamená 16-year-old. Co je možná mnohem užitečnější, a já osobně to používám mnohem častěji, je, že zadám něco jako tohle. Give me 5 ideas on how to teach GB shows Pygmalion. Takže to je vlastně ještě obecnější a já chci jenom vlastně inspiraci. Tohle si právě že myslím, že je jedno ze základních použití pro umělou inteligenci. Aspoň pro mě, já to tak mám, že já vlastně potřebuji jenom ten první impuls, jenom to nakopnutí, a ten zbytek už si doplním sám ze zkušeností, které mám. Takže pojďme se zkusit podívat tady na toto. Takže give me 5 ideas on how to teach GB shows Pygmalion. Takže nechci frontálku, chci něco zábavného. Takže můžeme udělat workshop ohledně přízvuku a dialektu. To je jedno z hlavních témat této hry. Class debate on social class and transformation. Takže můžeme mít debatu ve třídě. Character role play with modern adaptations. Můžeme si udělat nějaké malé divadlo. Můžou studenti napsat transformation diary for Eliza, takže vlastně z jejího úhlu pohledu budou psat zápisky o tom, jak se mění v průběhu hry a samozřejmě můžeme analyzovat nějaké motivy a visual symbolism. A každé z těchto témat můžu samozřejmě si nechat rozpracovat dál, takže tady bych mohl napsat jenom třeba expand on idea number 4. A hnedka mám detailní popis toho 4. nápadu a mám tady step by step instructions. Je úplně super užitečná věc. Takže opravdu ta inspirace, to pro mě je jedno ze základních použití ChatGPT většinou, nebo často se stává, že tam něco zadám, začne to generovat první odstavec a mě hnedka naskočí myšlenka, vypnu to a je to všechno, co potřebuju a stačí mi to. A už jedu dál po vlastní ose. Tak, samozřejmě můžu si nechat generovat testy. Generate 10 question test on Tudors. Takže tady by byl příklad nějakého testu z historie. ChatGPT vlastně je obrovská databáze textu, takže pokud zadám takovýhle velmi obecný prompt, tak ono to použije celkovou databázi, kterou má textů, které se týkají Tudorovců a dá mě to prostě 10 otázek k tomuto tématu. Tak tady je samozřejmě nevýhoda, že já jsem nespecifikoval, jaké otázky, takže vidíte, že ChatGPT si vybralo ABCD, takže multiple choice otázky, fajn. Tady je samozřejmě nevýhoda, že možná tady bude nějaká otázka, kterou jsme nebrali v hodině. Takže já to můžu specifikovat, takže to je to, co jsem teďka říkal. V tomto případě to bude používat celou databázi. A nebo můžu poskytnout ChatGPT nějaký výchozí zdroj informací, například PDF. Takže já tady mám připravené PDF, které poskytuju studentům a je to výňatek z nějakého BBC časopisu a je tady vlastně ty informace, které chci, aby věděli. Takže nějaká reformace, tady byla Alžběta I, Stuartovci, Civil Wars, jo, tady je to až do 19. století, super. Takže pojďme si na to vytvořit test. Já to tam takhle normálně vložím a zopakuju ten prompt. Generate 10 question test on the Tudors based on this PDF. Tak, ono to zpracuje za chvilku. Tak. A pojďme se podívat, co vymyslí. Takže vidíte, že ChatGPT si přečte to PDF-ko a mám tady opět ten test a tentokrát by všechny otázky měly vycházet pouze z tohoto zdroje.
je strašně důležitý zdůraznit, že ChatGPT dělá chyby, takže rozhodně nemůžu tady ty otázky pouze skopírovat, nechat vytisknout a rovnou dát studentům. Vždycky to musíme kontrolovat my jako učitelé, ale strašnou výhodou samozřejmě je, že velkou většinu té práce to udělá za mě. Takže já už to opravdu jenom zkontroluju, opravím jednu chybičku, změním nějakou možnost, která mě přijde moc jednoduchá a test je připravený. Takže opravdu 95% práce je můj odhad, že to udělá za mě. Tak, pojďme dál. Samozřejmě generování textu je hlavní princip toho, jak ChatGPT funguje. Takže pojďme se podívat na nějaké příklady, jak to můžeme použít. Create a 3-paragraph text on Mary Shelley's Frankenstein and 3 questions to check understanding. Super. Tak to se asi dokážeme představit, jak to bude vypadat. Takže teď by měl přijít krátký text o 3 odstavcích, obecně o Frankensteinovi od Mary Shelley. A takovýto příklad můžeme použít na 2 věci. Můžeme to použít na ten content, to znamená na ten obsah. To znamená, mým cílem v tom případě by bylo učit fakta nebo informace o tomto literárním díle, anebo to můžeme použít na skill, na tu schopnost, to znamená třeba reading for understanding. A opět to můžeme specifikovat, na co se ty otázky mají zaměřit. Jestli mě zajímá, aby věděli ty fakta o tom literárním díle, anebo jestli tam pochopili nějakou myšlenku. Tak a můžu to samozřejmě použít i na jiné věci. Tady v tomto případě jsme cvičili kondicionály, to znamená podmínkové věty, a ty těžší varianty, to znamená mixed conditionals, takže 3+2, 2+3 a tak dále. A co se mně osvědčilo je, že my potřebujeme vlastně nějaký výchozí bod, nějaký kontext, aby jsme já i studenti chápali tu konkrétní situaci, na co ten kondicionál odkazuje. Takže já jsem tady vymyslel takovýhle prompt. Create a 2-paragraph story about love and breakup as a basis for practicing mixed conditionals. Then generate 5 gap sentences as an exercise based on this text. Use variety of conditionals. Tady jsem to specifikoval konkrétně, jaké chci. 3+2, 2+3, 3, 0 a 2, takže 5 vět. Add answer key as well. Each sentence in answer key must say which conditional it is. A když toto zadám, tak se mě nejdřív vygeneruje ten text. Tak vidíte, že ChatGPT si vybralo jména Emma a Daniel, takže byli spolu 5 let, ale pak se něco stalo, oni se rozešli, tak jsem to specifikoval a na základě tohoto příběhu můžu vytvářet podmínkové věty. Takže kdyby se nebyli bývali rozešli, něco dalšího by se stalo. Takže tady mám 5 vět a answer key specifikuje přesně, jaký kondicionál to je, 3+2. A pokud bych s tímhle pracoval v hodině a třeba bychom nechápali tady tu 2, tak můžu zadat explain number 2. A hnedka si to můžu nechat vysvětlit, proč je tam vlastně tento kondicionál. A je to tady krásně vysvětleno. Takže mnoho užití na vysvětlení gramatiky. Tak, o tom jsem teď mluvil. Takže ChatGPT se dá krásně používat na vysvětlení gramatiky, a to nejen studenty, ale přímo učitelem v hodině. Pokud mám problém něco vysvětlit studentům, tak bych se neměl bát tohle použít. Takže tady je něco podobného, co jsem teďka dělal. Why is the following sentence 2+3 conditional? Please explain. Laura sometimes thinks about what life would be like if she had balanced her career and relationship better. Takže na téhle větě jsme se zasekli jako ve cvičení a potřebujeme to nějak vysvětlit. Tak. Další oblíbený prompt je, že to vysvětlení může být třeba moc složité a prostě mu nerozumíme, takže tam prostě zadáme explain like I'm 10 years old a mělo by to přijít s nějakým hezkým přirovnáním. Takže tady máme třeba explain photosynthesis like I'm 10 years old. Tak pojďme se podívat, jak vysvětlit 10letému dítěti fotosyntézu. No, a imagine plants are tiny factories that make their own food. They don't go shopping or cook like we do, so instead they use sunlight, air. Takže vlastně nějaký jednoduchý přirovnání, které 10leté dítě dokáže pochopit. Takže nebát se toho zjednodušit ty věci na tuhle úroveň, pokud jsme se zasekli na něčem moc složitém. A nebo si můžeme nechat vysvětlit třeba Hamleta, což nevím, jestli je teda vhodný materiál pro 10letého, ale pojďme se podívat, jak vysvětlit Hamleta malému dítěti. Main message of Hamlet is about what happens when people make tough choices, especially when they feel hurt or upset. In the story, a tady máme popis. The message, making big decisions isn't always easy, especially when emotions are involved. Super, 10leté děti chápou emoce, chápou, že s nimi můžeme pracovat, takže ten text je vlastně přizpůsoben tomu, co jsem chtěl.
Tak, výborně, pojďme dál. Tohle je skvělý a nedávno se mě to hrozně osvědčilo. Situace. Psali jsme test a děcka skončili dřív, než jsem čekal, takže jsem potřeboval zabít 10 minut v hodině a neměl jsem prostě nic připraveného. Tak jsem otevřel ChatGPT a zadal jsem tam toto. Give me a C2 level text, one paragraph about students of 2A, to byla třída 2A, takže můžu to konkretizovat a je to právě, tím je to krásně, že to je relevantní pro tu danou situaci. 2A, being tired after English reading plus listening exam on Monday morning. Takže přesně jsem specifikoval třídu, proč jsou unavení, jaký test reading a listening a že to bylo v pondělí ráno. A pojďme se podívat, co z toho vylezlo. Tak a hnedka máme krásný text na úrovni C2, která byla lehce nad jejich úroveň a máme tady krásný slovíčka, takže jednoduchá aktivita na 10 minut, přečtěte si to a zapište si všechny slova, kterým nerozumíte, vyhledejte si význam, pojďme si je společně definovat. Grueling, slumped, drained, rubbed their temples, no, exhaustion, mental strain, krásný. Strašně jednoduchá věc a hrozně užitečná. Vidíte, že opravdu to zabralo 3 vteřiny, takže když jsem viděl, že většina končí ten test, tak jsem prostě si tohle připravil a hnedka mám zábavu na 10 minut. Tak, další využití, soukromé hodiny, soukromé doučování, strašně užitečná věc. Já si pamatuju, ještě nedávno jsem na doučování nosil tady tuhle krásnou, tlustou, žlutou učebnici, cvičebnici anglické gramatiky. To je knížka, kde není nic jiného, než vlevo jsou anglické věty a vpravo jsou české překlady. Většina děcek nebo většina lidí, co si dá soukromé doučování, tak se chce rozmluvit. To je moje zkušenost, že většinou chtějí mluvit, protože mají nějaký zásek. Takže jsme prostě jeli věty jednu za druhou a dneska je to prostě 100% nahrazený umělou inteligencí. Já mám na soukromé hodině, já mám před sebou notebook a je tam konkrétní zadání, protože ChatGPT může generovat věty v reálném čase. Potřebuji nulovou přípravu. Dřív jsem si dělal docela obsáhlou přípravu na ty soukromé hodiny. Teď nepotřebuji vůbec žádný čas trávit přípravou. Tady je příklad textové zprávy, kterou mi poslala jedna slečna, kterou doučuju. Takže tady vidíte, jinak by si chtěla potrénovat časy, prosím nějaké věty s lehčími slovíčky. Ona pracuje v laboratoři, takže můžeme zůstat v laborce, na poli, v autě, stále v mém tématu, výzkum, psaní, odběr vzorku, stahování dat, satelity, nové metody. Takže já doslova jenom vezmu její textovou zprávu, kterou mi vždycky pošle před tou hodinou, na co se chce zaměřit, hodím to do ChatGPT a mám vygenerovaný obsah a můžu jet. Takže úplně strašně užitečná věc, která mi šetří strašně moc času. Tak, individualizace výuky je to velký buzzword v dnešní době a ChatGPT nebo obecně umělá inteligence je na tohle skvělá. Můžeme prostě, pokud máme nějaké cvičení, ale vím, že 3 lidi v mojí třídě jsou o level níž než všichni ostatní, jsou třeba na úrovni B1, tak jenom takhle specifikují. Add 5 sentences in B1 level language with the same structure a můžu jim rozdat nebo můžu jim promítnout něco konkrétně pro ně, aby se necítili ztracení. Takže opravdu si věřím, že v budoucnosti můžeme mít každý svého osobního asistenta nebo učitele nebo trenéra tady v téhle formě. A jedna překážka, která tam je, tak je, že vlastně zatím je to textové. On existuje hlasový model, ještě má rezervy, ale neuvěřitelně se zlepšuje. Takže není to opravdu tak daleko, myslím si horizont takových 2 let, kdy opravdu můžu mluvit s tím asistentem a bude to, jako bych měl prostě svou osobní umělou inteligenci neustále dostupnou. Už jsme v podstatě tam, jenom jde o to, aby se to zrychlilo, ta výměna těch promptů. Tak, tady je krásný příklad, kdy vlastně řekněme, že jsem úplný začátečník v němčině a chci se začít učit, takže to prostě napíšu. I'm absolute beginner in German language. Help me reach A2 level in 6 months. Create a time plan how to get there, starting 1st of June and ending by Christmas. Then create weekly plan for the first month. Takže to, co by vlastně pro mě udělal nějaký soukromý učitel na doučování nebo možná jazyková škola, tak teďka můžu mít vytvořeno během pár vteřin takto. Tak pojďme to vyzkoušet. Takže vlastně ChatGPT mi teďka vytvoří mi plán jednak dlouhodobý na nějakých 6 měsíců a jednak týdenní plán těch hodin, jak bych se měl učit. A samozřejmě pak můžu pokračovat dál, takže jeden z těch chatů, co budu mít, bude prostě moje hodiny němčiny
a tam budu pracovat a protože ChatGPT má paměť, tak si bude pamatovat, jaký slova už bych měl vědět a jaký mi nešly, takže mě v nich bude trénovat. Strašně užitečná věc a opravdu si myslím, že není to tak daleko, co každý student ve škole bude mít před sebou něco takového a tady bude mít otevřený chat na ten daný předmět, který zrovna mají, takže bude mít tady fyziku, biologii, dějepis a bude si tam tvořit vlastní zápisky nebo bude takhle mít informace před sebou. Takže to mě dovádí k jedné z posledních myšlenek této prezentace. Dřív jsme žili v tom, že učitel je zdroj informací a dneska už je tato logika úplně pryč, protože každý má v kapse geniální počítač ve formě telefonu, máme přístup na Wikipedii, máme přístup na internet, máme neomezené zdroje informací, jenom jsme buď to líní je používat, nebo nevíme, jak je využívat. Takže to si myslím, že je v dnešní době smyslem toho učitele. Učitel pro teenagery nebo ještě mladší děti musí být zdrojem těch schopností, musí být schopným ukázat, jak ty věci získat a hlavně pro ně musí být zdrojem motivace. Musím ukázat, že to má smysl se učit ty věci, že je to přínosné a že to budou potřebovat. Takže to je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že to bylo pro vás užitečné a nebojte se experimentovat, jsou to úžasné nástroje, co máme dneska k dispozici. Děkuji, nashledanou.